Čest jak peslík, zdravím vás, jsem na návštěvě v Juki u kámoše Honzy, servisáka, který, to k Megeli se dostanem, který si koupil Hondu NTV. A možná jsem ho ukecal, aby mi pomohl to moje peklo dodělat. Tady vidíte, hranatý světlo, evidentně si oblibuje design 80. let. Je to otřesný. No nicméně tady koukáme na tu Megeli, což byly 125 a 50, který před časem Juki dovážela. Simon, zakladatel firmy, to údajně vyvíjel společně s Blatou, ten to chtěl vyrábět v Čechách, což by bylo dobrý. Jenomže ten vůl Angličan chtěl ušetřit, tak to vyráběl v Číně a on se říká, podívej, jak to dopadlo. Praskají tomu rámy, motory nespolehlivý. Ach jo, no tak to je škoda, protože ta mašina byla ultra krásná a je, podívejte ten vejfuk pod sedlem. Krásný, jo, všechno tam krásný. A teď jsem si všiml toho nápisu aluminium, říkám, Honzo, to je jako z hliníku. A on říkal, jo, rám je z železných trubek, ale kivka je z hliníkovej. Tak to je jako velký. Ta kivka je nadimenzovaná, vypadá, kdyby mohla být na velkýho streeta. No, tak to je asi všechno, co jsem vám chtěl dneska říct. Padáme zase trénovat, doufám, že tentokrát mi nespadne telefon na cvrčka. A vám přeju hezký den a ať si kupujete vždycky motorky, které jsou spolehlivý, ale taky trochu hezký. Ne jako to NTVčko. A on se říká, hele, 150 to jede po dálnici, žere to 5 litrů a je to nesmrtelný, spolehlivý. To je pravda, takže tímto se s vámi loučím. A ještě tenhle ten bobík mi přijde hezký, takový kafé rejstrový tvar, jenom kdyby ho nepoložil na tu hnusnou motorku. Tak, to je všechno. Mějte se krásně. Megeli. Víš tak, když budete kupovat vojetou Megeli, tak si radši zajďte semka a jí zkontrolovat, jestli je v pořádku. On za tam kroutí hlavou, říká, tak to nekupujte. Mm-mm. Tak jo, mějte se, čau. Takže vlastně tady máme příspěvek do rubriky ojeté motorky, vojetou Megeli. Buď nekupovat, anebo se hodně, hodně modlit Bohu. Čau, čest jak pes, odebírej tenhle kanál, sleduj mě na Instagramu a na Facebooku, asi sloučíme všechny ty moje přiblblý stránky do jedné stránky, která se bude jmenovat úplně jednoduše a krátce. Drn, jezdí líp, miluju motorky a respektuj přírodu a mej se denně vlažnou vodou. Čau.